Zdar lidi, tady je Vedry a vítám vás u dalšího videa z mojí tříměsíční proměny. Byl jsem extrémně nervózní, když jsem vydával první video a vypadá to, že nakonec zbytečně. Odezva byla úplně úžasná, což mě hrozně těší a dává mi to motivaci do toho makat dál, protože spousta z vás psala, že i vás to namotivovalo, že prostě jste si řekli, že hej, shit, je to ztráta času nedělat nic, jo, když chcete něco dělat. Takže jo, díky moc za super odezvu lidi. A opět mám pár zajímavých věcí na plánu. Úplně nejvíc jste se ptali na dvě věci, a to jsou suplementy a trénink. Samozřejmě kromě toho, že jste mi všichni psali, že bych měl začít spát, což je něco, co vím, jenom prostě jsem insomniak. Každopádně začneme těma suplementama, protože lidi, úžasná zpráva, Actin.cz, což je portál, který se zabývá fitness, píšou články o tom, jak cvičit, jak se stravovat, mají toho extrémně moc a zároveň prodávají fitness produkty, se rozhodli, že mi prostě pošlou hromadu suplementů a že kdybych prej náhodou chtěl, tak mi dokonce napíšou jídelníček nebo tréninkový plán. Říkal jsem, že jídelníček asi nepotřebuju, protože mám to krabičkový stravování, o kterém jste viděli v minulém videu, ale tréninkový plán se od nich nechám udělat. Dneska jim vyplňuju veškeré podrobnosti o tom, co bych v tom tréninkovém plánu chtěl, jaké mám zkušenosti a podobně. A ta věc tamhle, jsou všechny ty suplementy, co mi poslali, je v tom prej i nějaký merch a podobně, takže si to rozbalím, ale bude to na Instagram stories, který můžete zčeknout, je to na profilu, máte tam takovýto kolečko, bude tam něco jako suplementy nebo tak podobně. Jinak samozřejmě je důležité zmínit, že tady to je reklama, nemám za tohle to zaplaceno, ale dostal jsem tady ty suplementy zadarmo, takže bych to určitě rád zmínil, aby v tom bylo jasno, jo, nechci tady půlovat nějaký český youtubery. Říkal jsem to i na storičkách, ale kdyby vás zajímaly všechny ty suplementy, které vlastně vy mi oni poslali a vybrali mi je jako ty nejlepší, tak actin.cz/vedry a tam máte seznam vlastně úplně všech těch suplementů, který já mám. Je to jakoby můj seznam oblíbených, takže jo, můžete si čeknout, jestli vás to zajímá. Samozřejmě důležité zmínit, že těch suplementů mám hrozně moc a je to z toho důvodu, že se snažím maximalizovat výsledky, snažím se dosáhnout co nejlepšího výsledku. Pokud se snažíte začínat cvičit, tak nepotřebujete téměř nic, jo. Popravdě vám stačí protein, prostě protože přes jídlo je do sebe fakt těžký dostat maximální dávku proteinu za den. To je jakoby fakt náročný, ale jinak ten zbytek, to je prostě čistě na vás. Já to žeru čistě z toho důvodu, že se snažím, jak jsem už říkal, maximalizovat výsledky, nenechat žádnou věc jakoby nedostatečnou, ale asi aspoň z mýho názoru a z mojí zkušenosti, tak suplementy nejsou důležitější než ty věci jako cvičení, spánek a strava. To je prostě takový to svatý základní trio a suplementy vám nic z toho nenahradějí, ale je to prostě doplňkový a zefektivníte tím celý ten proces. Mluvení je těžký. Fajn, unboxing mám za sebou, doslova, protože tohle jsou všechny ty produkty, které mi přišly. Pokud se vám nechce koukat na Instagram, tak jenom v rychlosti. Proteiny, značka Bodylab, BCAčka, značka Bodylab, pre-workout se samostatným kofeinem, tohle je pre-workout bez kofeinu, značka Promin, tohle je značka Size and Symmetry, olivový olej ve spreji, omega 3 rybí tuky, kreatin, hořčík ve formě citrátu, proteinový palačinky, ořechový másla, značka Reptile a tohle byla značka Bodylab, další ořechový máslo, hromada proteinových tyčinek, nůž, plus hromada merče, motivační shakery. Jo, díky moc Actinu za support, za to, že se mě rozhodli tady do toho nakopnout. Teď už nemůžu utíct. Teď už jsem tomu úplně naplno. Každopádně, jestli na to koukám správně, tak je dneska 23. den. A vzhledem tomu, že jste se ptali i hodně na tréninky, tak vám nějaké natočím, ale ne dneska, protože dneska vám řekl bych nezábavný trénink. Dneska trénuju ramena a záda, což asi není nic, co by vás zajímalo. Každopádně za dva dny mám trénink nohou, takže na ten vás vezmu a uvidíme, jak to bude. Další věc je, že jsem si pořídil hrazdu, ale mám ji tady už fakt strašně dlouho, ale ještě jsem si ji nepřidělal. Chtěl bych jít celkem tady na tu zeď, abych tady prostě mohl, když tady budu hrozně dlouho no life it, abych se mohl udělat pár schybů, protáhnout se. Nevím, jestli dát tam, protože by to bylo blíž k tomu místu, kde sedím, anebo prostě sem, ale někde ji tady chci. Jinak co se týče toho maslapu, který jsem vám posledně ukazoval, vím, že nebyl perfektní. Potom se mi dokonce na dalším tréninku podařilo dát dokonce 3 po sobě, což mě hrozně překvapilo. Ale zase na druhou stranu 2 tréninky potom, když jsem byl hodně unavený, jsem neudělal ani jeden. I když jsem se celý trénink snažil, tak jsem neudělal ani jeden. Takže se vracím zpátky ke schybům, dělám každý trénink aspoň 30-40 chybů, snažím se dělat prostě co nejvýbušnější, jak jsem říkal. Furt to samý dokola. A jinak lidi, mám nový kardio. Posledně jsem mluvil o tom, že chci každý trénink 3 km běhat. Už běhám jenom na začátku tréninku, neběhám po tréninku. Mám teďko trošku jiný kardio a je to ve VR-ku. Já vím, že to bude znít stupidně, ale je to kardio, který mě hrozně baví. Jo, schválně zkuste hádat, co to je. Já vám to v příštím videu asi ukážu, nebo vyjde možná samostatný video o tom. Každopádně jo, já jdu teďko na trénink, takže se vám ozvu, až budu přidělávat tu hrazdu. OK, mám takový menší problém. Dovezl jsem všechny tady ty suplementy domů. Tak nějak jsem zjistil, že je nemám kam dát, takže asi je čas na nějaký nový nábytek. Prakticky auto. OK. OK, fajn, máme tady skřínku, jo, mám, je to fakt,
fakt jako high end shit, jo? Skřínku, já nevím, jestli jste někdy viděli skřínku, prostě je to skřínka se supplementama. Jo, popravdě jsem jenom potřeboval nábytek a mám tady samozřejmě všechno, jo, BCAčka, tyčinky, tyhle ty věci, co jste viděli před chvilkou. A je známý fakt, že nemůžete jít do IKEA koupit prostě jeden kus nábytku, takže jsem si koupil i tady fancy zrcadlo, ej, nazdar. Samozřejmě jsem koupil ještě hromadu dalšího nábytku, ale ten ještě nemám složený, jo, takže si tak, než by vás to zajímalo. Každopádně mám tady pre-workout a jdeme zase cvičit, no. Fajn, takže jak jsem slíbil, dneska se podíváme na trénink nohou, který jezdím už celkem dlouho. Myslím si, že brzo už ho vyměním. Každopádně, aktuálně jsme v gymu, kam chodím cvičit, jmenuje se Tvůj gym, je to v Kolíně a takhle to tady vypadá. Každopádně začneme rozcvičku na běžeckém páse, pak se protáhneme, jdeme rovnou na dřepy. Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars, in fact I blast. Okay, dneska jedu čelní dřepy, který jezdím, střídám je ob týden s zadníma dřepama, protože chci mít tak nějak variaci všeho možného. A jdu celkově 6 sérií, první jedu po 20 bez závaží, jenom stečí, abych si prohřál ty svaly, který budu zapojovat. Potom jedu 15 opakování s nějakým menším závaží, pak 8 opakování a pak 3 série po 3. A snažím se postupně zvyšovat váhu a dostat se na svoji maximálku. Většinou jezdím úplnou maximálku, většinou jedu tak 10 kilo pod, ale dneska, že jste to vy, tak si pro vás zkusím maximálku, možná zemřu. Takže prosím like a F do komentářů. Zapomněl jsem zmínit, že pauzy mezi sériema jsou 120 vteřin pro ty nejtěžší cviky, který dělám na začátku. Zbytek cviků má pauzy 60 vteřin. OK, koukal jsem na tu techniku, žádnej zázrak, každopádně 95 kg, jdu si zkusit svoji maximálku. Další, co dneska jedu, jsou výskoky na bednu, každopádně každý trénink jezdím něco trošku jinýho, protože se snažím, abych se nenaučil jenom jeden pohyb, z toho mě co nejvíc, takže to je tady pro dnešek. Fajn, další cvik, který jedu, je glute ham raises, který je prostě na zadní stehna a na hamstringy. A nevím, je to prostě věc, kterou taky střídám, měním každý trénink na nohy, jedu jiný cvik na zadní stehna, dneska jedu tady ten. Fajn, jako další jedu mrtvý tahy, jedu se střední váhou, čistě soustředění na techniku, tak abych roničil nohy a zároveň se trošku zahřál záda a křídla, který jedu jako další dva cviky. Tady mám nějakých 80 kg a pojedu 3 série po 8 s maximálním soustředěním na techniku. Ok, jako další mám druhou část tréninku záda a křídla, primární křídla, takže jedu z chyby, jedu 3 série po 8, když se cítím navíc, dám si víc. Každopádně z chyby se snažím zařazovat do tréninku co nejvíc, protože jak jste slyšeli v prvním videu, tak se snažím naučit se maslat. Ok, teďka konci tréninku už jedu spíš takový pumpovací cviky, jedu 3x15 tady těch pokyn v přítahu, nevím jak se to jmenuje. Ok, na úplný závěr, jedu břicho, jak jste možná mohli nedávno na Instagramu vidět, tak břicho není zrovna moje silná partie, mám pěkný panděro, takže jo, na břicho je třeba pracovat, třeba ho trošku sformovat. Okay, tohle byl můj trénink, samozřejmě jsem na závěr další nějaký protahování party, který jsem odjel ten trénink. Jo, takhle cvičím. Myslím si, že už začíná tohle trénink být repetitivní. Po každý se snažím jezt různý variace těch cviků, třeba, jak jsem říkal, střídám ty dřepy, potom je třeba jezdím s expanderama, takže cvičím jenom spodní fázi a snažím se to obměnit, za prvý, aby mě to nenudilo a za druhý, aby si svaly nezvykly na jeden na ten samý pohyb. Každopádně teď jdu ještě na kardio a jo, to je můj trénink. Dík za pozornost. Jo, nejsem si jistý, jestli vám tady to něco dá, ale ptali jste se prostě na to.
to nejvíc. Upřímně, pokud chcete trénink pro sebe, tak byste si měli najít něco, co vyhovuje vám, protože tady to je něco, na co jsem si navykl za jakoby další dobu, co cvičím a funguje mi to. Každopádně určitě můžete zkusit napsat o tréninkový plány různým trenérům, který jsou v Čechách, mrkněte se na odezvy. Hlavní věc, kterou hledejte, je prostě individuální přístup, někdo, koho bude zajímat doopravdy, jaký máte zkušenosti, jaký máte tělo, co vás baví, což je hrozně důležitý u tady toho, podle mě to je nejpodceňovanější věc, protože pokud vás to nebude bavit, tak u toho nevydržíte, je to stejný jako úplně se vším v životě, je těžký se do něčeho nutit, zvlášť když je to volnočasová aktivita. No jo, to už jsou všechny moudra ode mě, takže se přesunem někam dál, popravdě tady to točím tak na přeskáčku, že ani nevím, v jaký fázi vlogu jsem. Olá, dneska je den 28, což je prakticky konec druhých 14 dní, kdybych to chtěl brát takhle. A jo, tak se už je možná konečně na čase si přidělat tu fucking hrazdu, která mi tady stojí v kanclu, tuhle tu čičinu, takže mám si asi do tady ty zdi, protože je to jediná zeď, která se nedrolí. Jdu na to. Fajn lidi, vypadá to, že plán hrazda padá, tahle levá část drží fakt skvěle, drží úplně v pohodě, dá se i za tu jednu samotnou pověsit. Problém je, že v té druhé díře je asi prostě já nevím 2 nebo 3 centiáky normálně zeď a pak zatím je hned polystyren, takže se to tam nemá za co uchytit a nemá to tam kde držet a já nevím, kde všude v té zdi ten polystyren je. Ve všech případech budu muset předělat i vlastně celou tu první, která mi dáme teď k ničemu, protože k ní nemůžu dát tady tu druhou část, tak prostě nebudu mít zatím hrazdu. No. Fakt se mi to dneska nechce dělat jako. Na rovinu, radši si zajdu do toho fitka. Tohle to bude asi závěr videa. Je to fakt divný říct, protože mám pocit, že se v tady tom videu vůbec nic jakoby neudálo, nestalo. Každopádně v mém životě se toho stalo hodně. Za poslední 14 dní se můj život prakticky převrátil vzhůru nohama, takže se teďko procházím fakt zvláštním psychickým obdobím a cvičení je něco, co mě tak nějak drží při zemi a drží mě v realitě a mám další věc, na kterou se soustředit další den. Každopádně tady je v srovnání na začátku, tady je dneska den 28. Jo, řekl bych, že opět žádný výrazný pokrok. Nemyslím si, že by se to dalo svést na cvičení, přijde mi, že cvičím celkem svědomitě, celkem správně, nevím. Možná jsem už na trénink moc navyknutý, ale nemyslím si, že to bude problém. Mnohem víc bych viděl problém v jídle, takže teďko tu krabičkovou stravu omezuju a nechávám ji na 3 jídlech denně a zbylý jídla si dělám sám s tím, že se snažím se inspirovat z nějakých prostě vysoce výživných jídel, ať už to jsou jakoby objemnější snídaně, ale s co nejlepšíma makrama, anebo takový ty svačiny před spaním, jako oříšky a tvaroh a podobně, takže tyhle věci se snažím dát trošku dokupy. A snad mi to pomůže. Každopádně pořád věc, na kterým musím zapracovat nejvíc je břicho. Jo, břicho mě vypadá hrozně. Řekl bych, že zbytek party už se dostávají docela do pohody. Každopádně ještě přece mám 2 měsíce, takže nezoufám. Ještě je spousta času, kdy to zlepšit, takže snad se mi to povede. Každopádně jo, díky, že jste se mnou v tady ty journey. Jak říkám, lidi, tohle je pro mě jakoby hodně důležitý, protože můj každý den se teďko točí kolem tohohle. Samozřejmě mám své věci jako natáčení videí, jako hry a i nějaký život mimo to. Ale tohle je pro mě teď hlavní věc, na kterou se soustředím a musím říct, že je to fakt skvělý pocit moc mít něco takového. Takže ještě jednou díky lidi, bicákům zdar a zatím čahoj.